Tepelné čerpadlo, topná věž, kombi patent. Každý by chtěl tepelné čerpadlo, jen se lidé často nemohou rozhodnout, zda chtějí topit vzduchem, vzduch voda, nebo chtějí hlubinný vrt nebo plastový zemní kolektor, tedy země voda. Topná věž umožňuje obojí řešení. Může topit vzduchem nebo z plastového zemního kolektoru nebo z hlubinného vrtu. Jde o komplexní kotelnu na malé ploše, cca 0,5 metru čtverečního. Je to tedy ideální řešení pro většinu novostaveb, zvláště pak bungalovů, kde je dobré šetřit místem. Co umí taková topná věž? Topit, ohřívat vodu do boileru, ohřívat vodu solárním systémem, chladit reverzním chodem a chladit bezkompresorově, tedy chlazení zdarma, v provedení země voda. Máme tedy perfektní kotelnu na ploše 0,5 metru čtverečního. Jaká je konstrukce tepelného čerpadla? V tomto případě se instaloval vzduch voda. Venku je pouze neslyšný nehlučný ventilátor s výmíníkem, to je důležité, zvláště v dnešní zástavbě na husto. Naměřená hlučnost na hranici pozemku byla pouze 34 decibelů. Kompresor je umístěn v domě na dvojité masivní odhlučňovací desce. V domě tady neslyšíte nic. Tato koncepce je výhodná i pro životnost kompresoru. Není namáhán venkovním počasím, mrazem, má delší životnost a menší namáhání, menší opotřebení. Co dalšího najdeme ve vnitřní jednotce topné věže? Je zde i nerezový boiler 170 litrů se solárním výměníkem. Kotelna tak umožňuje získat další dotaci na solár. Teplovodní solární systém zajistí spolehlivě teplovodu jaro, léto, podzim, zima. Pokud máte hodně dobré kolektory, tak i v zimě to dává celkem dost. Dále je zde speciální BLDC kompresor a měnič. Tepelné čerpadlo se samo nastavuje optimální chod, výkon otáčky v oblasti nejvyšší účinnosti. Umí tedy měnit otáčky a výkon. Samozřejmostí je EEV, elektronický expanzní ventil. Majitel domu tak nemusí nějak složitě tepelné čerpadlo nastavovat. Samostatností jsou i oběhová čerpadla s proměnlivými otáčkami. Moderní elektronická. V referenční místnosti, třeba na chodbě nebo v obýváku, je prostorový terminál, počítač. Ten přímo komunikuje s tepelným čerpadlem a hledá optimální otopové křivky, tedy zajišťuje dokonalou teplnou pohodu a komfort při směšně nízkých provozních nákladech. Pokud zvolíte do výbavy i internet, záruka je 7 let na celé tepelné čerpadlo, nejen kompresor, včetně online diagnostiky od výrobce přes internet. Online diagnostika je zdarma, neplatí se nic. Tepelné čerpadlo může spolupracovat s fotovoltaikou. Tepelné čerpadlo plus fotovoltaika rovná se energetická soběstačnost. Servis. Tepelné čerpadlo má plnou diagnostiku chladivového okruhu přes internet. Umožňuje tedy online diagnostiku od výrobce. Uživatel, neboli majitel, může regulovat vytápění třeba přes mobilní telefon nebo přes internet. Záruky. U tohoto bodu bych se zastavil. Mnohé firmy chtějí záruku oslnit a současně žádnou větší záruku neposkytovat. Třeba napíší záruku, lze prodloužit na kompresor v závorce materiál až na 10 let. Ve skutečnosti pak výjezd a výměna bude dražší než celý kompresor. Ono takový měnič kompresoru je taky často dražší než celý kompresor. No, u tohoto českého výrobku je záruka při pořízení internetu 7 let na celé tepelné čerpadlo nejen kompresor, tedy i na práci, měnič, výjezdy, vlastně na každý šroubek. A to už je jiná úroveň záruk. To je jiná péče o zákazníka. Výrobce si to může dovolit, je na trhu 25 let. Je to český výrobek, nikoliv dodělávaná nebo jen přelepovaná Čína nálepkou. V případě zájmu můžete kontaktovat dodavatele www.masterenergy.cz. Toto je tedy řešení proti nastupující ekonomické krizi, proti energetické chudobě, pro vyšší stupeň energetické soběstačnosti, tedy proti zdražování energií. Je to vlastně i řešení penze. Máte-li směšně nízké provozní náklady, nepotřebujete mít vysokou penzi. Tepelné čerpadlo topná věž vám tedy může zajistit chlazení zdarma, to je při provedení země voda, teplo zdarma ze solárního systému jaro, léto, podzim, vytápění a teplou vodu velmi levně v zimě, ekotarif, levnou elektřinu pro celý dům, lednička, pračka, mražák, všechno vám pojede na ekotarif, na levný elektrický proud. Tepelné čerpadlo při spolupráci s fotovoltaikou zajistí vysokou míru energetické soběstačnosti a energetické bezpečnosti. Máte-li provedení tepelného čerpadla topná věž z vrtu, umí uskladit letní přebytky fotovoltaiky na zimu do vrtu.
Kompresor pak umí velkou část zimy topit vysokým topným faktorem, to každý kompresor tepelného čerpadla neumí. Všechny tyto technologie k tepelnému čerpadlu, tedy teplovodní solární systém a fotovoltaiku, nemusíte kupovat hned, můžete instalovat postupně. Bude to tedy koncepční řešení, technologie budou sladěné, budou optimálně spolupracovat a budou se skládat postupně. Nejprve třeba vezmete dotaci na novostavbu, nějakých těch 150 až 450 tisíc a jak vám přijdou peníze na účet, tak si vezmete dalších 150 tisíc na fotovoltaiku a dalších 55 tisíc na teplovodní solární kolektory. Takže díky dotacím se můžete k těmto špičkovým technologiím kontakt dostat celkem levně. A o tom to je. Takže váš život bude jednoduchý a nepotřebujete žádné obrovské složité kotelny a na vaše náklady na energie mohou být směšně nízké. Přitom to bude komfortní, pohodlné topení, vysoká teplná pohoda.